to vykryjí dubové kýje. Jedným chodem se mluví či jasný, věci, věci moje duzi jasný. Jsem moc ráda, že jsem vyhrála vlastně zlatý habánský groš. Jsem ráda, že jsem se mohla vlastně tady prohlídnout ty sklepy, že jsem se mohla vlastně zúčastnit. Většinu těch odpovědí vlastně na ty soutěžní otázky, tak jsem našla na stránkách habánských sklepů a v legendě. Já jsem pokaždý rád, když se mě někdo dokáže vážit, ať už to je jakákoliv firma, třeba zrovna v tomhle případě habánský sklepy. Dokážu to ocenit. Právě třeba důvěru v podnik a tím, že já budu dál prodávat.